Yes, dear. Next up. Prosimo. Smelly, sir. This up here. Prosimo. Rest this out. Asi tě najdu. Kde jsi? Tomu vydej nějakou pistoli a pálku a nám na tom... Tak sračko! Okay. To by už snad stačilo. Díky. Díky, Vincenzo. No Tome, začínáš mě docela srát! Nechtě být, Tome! Jo.
Au! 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 Au!